Kapitola 0 až 20b, strana 1, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vymaluj jednu polovinu žlutou a druhou polovinu červenou barvou. Tak začnu žlutou barvou a vyberu si. Vymaluju tady pravou část kruhu, zde dolní část čtverce, levou polovinu trojúhelníka, horní polovinu v kruhu, pravou polovinu v obdelníku a levou polovinu také v obdelníku. Dodělám druhou polovinu červenou, tak zde mě zbyla levá část, levá polovina, horní polovina, pravá polovina, dolní polovina, levá a pravá. Mně to jde rychle na počítači. Pomaleji to půjde s malováním. Takže pěkně, abyste nepřetahovali, no a dejte se do práce.